karná. Padla kachna do povidel. Dám se trošku na velký okýnko. Tak. Začíná. Pa-pa-da-pa-da-pa, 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 pa-pa-da-pa-da-pa. Spadla kachna do povidel, namočila si v nich prdel, snažila se těžce plavat, kam se ale mohla hrabat. Pa-pa-da-pa-da-pa, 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 pa-pa-da-pa-da-pa. Povidla jí nepustili a kachně tak došly síly. Vzal jsem jí za její peří, vyhodil jsem jí ze dveří. Pa-pa-da-pa-da-pa, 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 pa-pa-da-pa. Pochytal, myslela, že jí která přišla ze zahrady, uviděla. No? Jeho spáry, pa-pa. Papua Nová Guinea. Tak. Jo? Počkej. To musíte dát like. Raz, dva, tři, čtyř, raz. Fuj. Fuj. Nechci. Já chtěl kachnu do povidel. A tady ještě pak se můžete kouknout na solo pro prádelný hrnec. Tomu taky dejte like. Do tohohle hrnce naložíme srnce. Já dám reklamu. Nějakou. Fuj. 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 Tak kouknite se na kachnu, padla do povidel a čau.